neziskovky. Posloucháte pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplauze. Dneska si představíme organizaci Dech života. Povídat si budu s dvěma dámami, které se vám, posluchačům, právě teď představí. Dobrý večer, já se jmenuji Dagmar Drechslerová a v organizaci mám na starosti projekty. Děkuju. Mé jméno je Jana Ješková, přeji krásný večer vám i posluchačům. A já jsem vlastně, pracuji jako koordinátor pro domácí umělou plicní ventilaci. Super, děkuju. Vaše organizace Dech života pomáhá rodinám, pacientům, kteří chtějí přejít z nemocnice do domácího léčení, kde vlastně ty rodiny jsou ochotní a schopni se o toho pacienta na dýchacím přístroji postarat. Jak složitý je to proces vlastně toho, že se ten rodič, ten pečující rozhodne si toho pacienta nebo toho příslušníka rodinného vzít domů a postarat se o něj? Tak ten proces je opravdu velmi komplexní. A přesně jak jste řekla, pomáháme lidem, kteří mají nějaké závažné dýchací potíže a jejich dýchání vyžaduje pomoc zdravotnického přístroje. Pomáháme nejen s koordinací samotného procesu, ale následně také potom rodiny navštěvujeme, monitorujeme situaci a pomáháme jim řešit nově nastalé stavy, které přichází s přechodem pacienta domů. Děkuju. Ten proces bude asi dlouhý, nebude to asi úplně snadné připravit tu pečující rodinu o to postarat se vlastně, naučit do postarat se o toho svého blízkého. Tak vlastně kde celý ten proces začíná? Řekla bych, že proces začíná v okamžiku, kdy se pečující osoba rozhodne, že si pacienta vezme domů. A následně přichází jednotlivé kroky. Začínáme se žádostí, kterou pomáháme vyplnit, pomáháme vlastně koordinovat celý proces, komunikaci s jednotlivými lékaři, indikujícím pracovištěm. Pomáháme rodinu připravit i v tom smyslu, že jim radíme, jakým způsobem připravit domácnost pro příchod pacienta a samozřejmě koordinujeme i proces edukace, který nastává v nemocnici. Ať už ze strany zdravotnické firmy, která poskytuje zdravotnickou techniku, nebo ze strany agentury domácí péče. Pojďme k těm samotným dílčím krokům, rozebrat si je, protože takhle to zní poměrně jednoduše, ale v reálu a v praxi to je trošku o něčem jiném. Dejme tomu, že já budu mít, nedej bože, někoho na dýchacím přístroji a budu si ho chtít vzít domů, obrátím se na vás a jaký bude první krok? První krok je ten, že pečující osoba musí oslovit praktického lékaře daného pacienta a získat jeho souhlas k tomu, aby mohl být pacient předán do domácího prostředí. Takže ten pacient s tím musí souhlasit? Musí s tím souhlasit praktický lékař. I praktický lékař, ale asi i ten určitě. Pacient. Určitě. To asi by z toho by nešlo. Dobře, a jaký jsou potom další kroky? Následuje vyplňování žádosti. Ano. A poté dohledávání agentury domácí péče, která se bude o pacienta přímo starat vlastně. A je těch organizací, vlastně těch agentur dostatečné množství? A to je určitě velmi zajímavá otázka a řekla bych, že regionálně úplně není dostatečné pokrytí v tomto směru, protože obecně se ve zdravotnictví potýkáme s nedostatkem personálu, takže i ty agentury domácí péče mají, tohle je pro ně velká výzva. Děkuju. Kolik je v současné době pacientů, kteří jsou takto v domácím léčení nebo domácí péči? Tak na území České republiky je přibližně 250 pacientů na domácí umělé plicní ventilaci a my jsme v kontaktu asi se 120 z nich. 120 po celé České republice? Ano. A spolupracujete i s ministerstvem financí, tak jak ta spolupráce? Zdravotnictví. Teda pardon, co jsem řekla, financí. Jsem na prachy a s ministerstvem zdravotnictví. Takže spolupráce s ministerstvem si velmi ceníme a v posledních letech nás podpořili hlavně v projektech, které se týkaly tvorby edukativních materiálů. Takže díky ministerstvu jsme například v roce 2019 vydali příručku, kde je popsán tento proces přechodu pacienta do domácího prostředí a teď v prosinci 2022 jsme vydali i její aktualizovanou verzi, která je volně dostupná na našem webu. A v roce 2021 nás ministerstvo podpořilo v dalším velmi zajímavém projektu a to byla tvorba instruktážních videí, kde jsme vlastně natočili 7 instruktážních videí na různá témata, která ošetřující osoby nejvíce zajímají a trápí.
A vůbec celý ten proces vlastně natáčení těch videí byl velmi zajímavý a jsme strašně rádi, že se jich zúčastnil i jeden z našich pacientů, Vašek, kterého bych tímto spolu s jeho skvělou maminkou strašně ráda pozdravila. A bylo to opravdu velké dobrodružství pro nás všechny. A v roce 2022 nás vlastně ministerstvo poprvé historicky podpořilo také provozní dotací, kdy nám poskytlo finance na náš provoz, naši činnost. Takže máte podporu ministerstva zdravotnictví, což je dobrá zpráva. Zajímalo by mě, jestli ty náklady na tu nemocniční péči jsou nižší, vyšší než na tu domácí péči, kde vlastně, co je vlastně nákladnější. Tak z hlediska zatížení veřejného zdravotnictví je určitě situace, kde je pacient umístěn v nemocničním prostředí, mnohem nákladnější. V situaci, kdy je doma, jsou náklady přibližně třetinové. A zvládne to ta pečující rodina to ufinancovat, protože to není jenom ten ventilační přístroj, ale to jsou často hygienické pomůcky, jak jsme se bavili před vysíláním, plenky, urinely, podložky a tak dále. Tak částečně jsou tyto věci hrazeny pojišťovnou a v případě, že mají nějakou finanční nouzi, mohou si požádat o různé typy dávek, anebo jsme tady také my, kdy se jim snažíme pomoct případně finanční prostředky sehnat. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci Dech života. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci Dech života a povídám si s paní Dagmar Drechslerovou a s její kolegyní Janou Ješkovou. Dámy, umělá plicní ventilace, to je poměrně velký přístroj, který obsluhovat asi není žádná sranda, tak vlastně čím si ten rodinný příslušník musí projít, co všechno se musí naučit, aby se ten přístroj naučil ovládat, paní Ješkova? Tak pro vaši představu nebo pro představu posluchačů, ventilátor je taková přístroj velikosti krabičky, který váží zhruba 3 kg. Má velmi jednoduché a intuitivní ovládání na dotykovém displeji obrazovky a vydrží zhruba v 8 hodinovém cyklu bez připojení do elektrické sítě. Takže my vlastně v těch rodinách nebo vůbec ty pečující obecně vzděláváme nebo vlastně edukujeme o tom, jak tento přístroj používat, jak měnit ventilační okruhy, jakým způsobem si měnit a jak často spotřební materiál. Pacienti vlastně potřebují také elektrickou odsávačku, což je přístroj na odsávání sekretu z dýchacích cest. Já bych vám do toho jenom skočila. Pojďme nejdříve vlastně popsat, jak je to zařízení aplikováno do těla, protože myslím si, že ne každý posluchač má představu o tom, jak to funguje, jak je ten přístroj vlastně, na jakém principu pracuje. Takže ventilační přístroj vlastně je připojen přes ventilační okruh na tracheostomickou kanilu. Takže do krku? Ano. A vlastně poskytuje pacientům tedy tu dechovou podporu. To znamená, že ten pacient sám nemůže jíst? Někteří pacienti normálně jakoby jedí, někteří mají teda vývod gastrostomický, tedy PEC. Pečující osoby se musí vlastně proškolit i v nemocničním zařízení na těch ošetřovatelských úkonech, jako péče o tracheostomickou kanilu, prevence dekubitu, to znamená polohování, musí umět vlastně tedy odsávat z dutiny ústní a případně podávat i tu kyslíkovou terapii. Co když vypadne proud třeba?
V noci. Důležité je, aby měli pacienti buď záložní zdroje, anebo je možnost od vlastně prázdnin nebo července 2022, že mají tyto pacienti dva ventilátory předepsány. Skvělý, děkuju. Ta rodina pečující, která se rozhodne si vzít domů toho svého blízkého a starat se o něj v domácím prostředí, tak si může od státu požádat o různé příspěvky, dávky. Na co vlastně ta rodina na všechno má nárok? Obecně bychom mohli říci, že pečující osoby využívají běžné dávky, tedy od státu, od úřadu práce nebo České správy sociálního zabezpečení. Nejčastěji je to tedy příspěvek na péči, příspěvek na mobilitu, příspěvky na zvláštní pomůcku, ať už je to úprava koupelny, bytu, závěsný stropní systém, nebo jsou to vlastně čtecí zařízení s hlasovým výstupem. Teď je velmi aktuální příspěvek na mobilitu, který je schválen vlastně od 1.12.2022. A mají na něj nárok všichni pacienti na domácí umělé plicní ventilaci a nebo oxygenoterapii. Děkuju. Paní Drechslerová, ta rodina, když se o toho svého blízkého stará doma, tak samozřejmě ona není schopná vykrýt tu 24-hodinovou péči. Bavili jsme se o tom, že vlastně k němu dochází ty pečovatelky nebo ta osobní asistence nebo ten proškolený zdravotní pracovník. Na to se také přispívá nebo to si ta rodina hradí sama? V podstatě je deklarováno, že každý pacient by měl mít nárok na 3 hodiny domácí péče denně, včetně víkendu. Ovšem ta realita potom vypadá trošku jinak a je závislá na dvou faktorech. Prvním z nich je určitě individuální potřeba toho daného pacienta. Někdo potřebuje třeba 6 hodin denně a někomu stačí návštěva 2x v týdnu. A ten druhý důležitý faktor je právě personální zajištění ze strany agentury domácí péče. To znamená v té dané oblasti, kde se pacient vyskytuje, pokud mají dostatek zdravotnického personálu, aby toto mohli pokrýt. Takže když ta rodina si chce vzít toho blízkého domu, dostane tedy ten dýchací přístroj, všechny ty pomůcky, zařídí si ten bezbariérový pokoj s tou polohovací postelí a všechno okolo, tak to vlastně pak celé ve finále může ztroskotat na tom, že nesežene tu osobní asistenci. V podstatě dohledání agentury domácí péče je jeden ze hlavních kroků k tomu, aby byla žádost schválena. Jo, takhle. Bez toho to není, takže to vlastně úzce navazuje a bez toho to není možné schválit. Přesně tak, je to jeden z kroků. Ta žádost vlastně, nebo ten proces, co všechno, vy jste říkala, že si musí podat ta pečující rodina žádost, že vlastně potom to prochází nějakým tím schvalovacím procesem, musí mít teda i zajištěnou i tu péči, musí projít tím školením. Stane se někdy, že třeba ta rodina zjistí, že je to opravdu nad jejich síly a že ta péče o toho blízkého je natolik náročná, že na to nestačí? Samozřejmě i k takovým případům může dojít, ale v praxi jsme se s nimi ještě zatím příliš nesetkali. A v případě, že třeba indikující pracoviště má nějaké obavy, může se vyžádat psychologické a sociální šetření rodiny, aby se vůbec jakoby zjistila ta situace a možnosti. Těch přístrojů máte neomezené množství nebo máte omezené množství a jak se vlastně rozhodujete, jestliže máte třeba víc žádostí než těch přístrojů, tak jak to vlastně funguje? Tak my nejsme přímo poskytovatelé zdravotnické techniky, ale spolupracujeme s firmami, které tuto zdravotnickou techniku mají. A nechci říct, že mají neomezené množství, ale určitě by se nestalo, že bychom měli nějakého pacienta, který by chtěl domů a neměli jsme pro něj přístroj. Ano, děkuju. Co jiného, na jaká jiná úskalí vlastně narážíte v praxi? Na co je potřeba třeba podle vás upozornit? Já bych řekla, že jsou to respitní pobyty. Vůbec pečující osoby by si potřebovaly odpočinout třeba týden nebo 2 týdny, ale problém je s tím, že když má pacient ventilátor, že smí pouze vlastně sestra s ARIP vzděláním, to znamená ARO,
JIP specializované vzdělání, tak tyto sestry se mohou starat o pacienty, takže jako tyto pacienty umístíte potom pouze na specializovaných odděleních, jako je ARO nebo následná intenzivní péče. Takže když si ta rodina chce odpočinout, tak vlastně nemá jinou možnost, protože na ARO je asi pravděpodobně jen tak nevezmou. Tam to mají pro urgentní případy, že? Přesně tak. Proto je toto jedno z úskalí, kdy ti pečující jsou někdy vyčerpaní a vlastně neexistuje tahle forma pobytu pro tyto pacienty. Ani třeba v léčebnách dlouhodobě nemocných? Takže mu nezbývá, té rodině nezbývá nic jiného, než si zaplatit třeba nějakou zdravotní sestřičku, která je proškolená s tím přístrojem a v podstatě jí tam ubytovat třeba na týden. Přesně tak, když ta rodina řeší nějakou takovou situaci, tak jednak se snažíme jim být nápomocni. Takže rodiny volají po individuálních odlehčovacích pobytech i v jejich rodinném prostředí. Protože mnohdy jsou ti pacienti natolik vlastně handicapovaní, že nezvládnou ani třeba převoz, takže se snažíme těmto lidem jako pomáhat i v jejich jako rodinném prostředí. Děkuju. Co dalšího ještě? Jaká další úskalí? Tak pardon, posloucháte pořad neziskovky s Lenkou Ruštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o organizaci Dech života. Neziskovky. Posloucháte pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o organizaci Dech života a mými hosty je paní Dagmar Drechslerová a její kolegyně Jana Jišková. Dámy, pojďme si teďka chvilku povídat o tom, že vlastně to členství u vás, jaké to má výhody, nebo co přináší vlastně to členství, nebo ano, jaké to má výhody? Tak v současné době naše pomoc není podmíněna žádným typem členství, takže se na nás mohou opravdu obracet všichni, kdo mají nějaké závažnější dýchací obtíže nebo problémy s plícemi. Mohou se obracet na naši infolinku, která funguje 24/7, mohou nás kontaktovat přes e-mail či naše sociální sítě a my se jim budeme snažit pomoci s jejich problémy a případnými dotazy. A co vlastně přináší ta naše pomoc? Právě hlavně asi ten pocit, že na to nejsou sami. Uh-huh. Že je tady někdo pro někdo jim pomůže ten celý proces zvládnout. A vlastně, když navštěvujeme ty rodiny, snažíme se jim pomoct vyřešit ty situace, které přichází vlastně s příchodem pacienta domů. Monitorujeme situaci, snažíme se stabilizovat jejich rodinný život, protože mnohdy opravdu ty životní příběhy jsou velmi náročné a komplikované. Takže snažíme se tu být pro ně a snažíme se i vytvářet ty edukativní materiály, které později mohou jim pomoci se zorientovat v situaci. Děkuju. Jaké projekty nebo jaké další činnosti děláte s organizací? Takže aktuálně probíhá projekt, který mohl vzniknout díky podpoře Pomozte dětem. Jedná se o projekt multidisciplinárních pracovníků, kdy se nám podařilo zajistit psychologa a fyzioterapeuty pro děti na domácí umělé plicní ventilaci. Takže v praxi to vypadá tak, že máme k dispozici dva fyzioterapeuty, jednoho v Čechách a jednoho na Moravě, a ti přímo navštěvují dětské pacienty v rodinách, cvičí tam s nimi, radí pečujícím osobám, jakým způsobem třeba polohovat ty pacienty, a v případě, že i pečující osoby mají nějaký problém fyziologického nebo fyzioterapeutického zaměření, tak ty fyzioterapeuti jim pomáhají. A co se týče psychologa, tak ten je k dispozici na telefonické lince a v případě potřeby je schopen a ochoten dojet i do rodin. To je skvělý. Do budoucna bychom strašně rádi tento projekt rozšířili vlastně i na naše dospělé pacienty. Uhum. Aktuálně na to scháníme finanční prostředky, takže věřím, že se nám podaří navázat tady u dětských pacientů a zároveň i tyto služby rozšířit. To je super. A co chystáte s vaší organizací dál do budoucna?
Konkrétně s naší organizací, takže naším plánem by bylo určitě zajistit co nejlepší péči pro naše pacienty. My v současnosti jsme docela malá organizace, máme 5 pracovníků, z toho 3 jsou odborní koordinátoři a já spolu s paní ředitelkou se staráme spíš o administrativu a o projekty. Žádáme o granty a dotace. A do budoucna bychom rádi rozšířili náš tým o regionální koordinátory. Takže v případě, že nás právě teď poslouchají zdravotní sestry se specializací ARIP a měl by zájem o externí spolupráci, určitě se nám mohou ozvat. Abychom právě měli koordinátory ve všech regionech České republiky a měli k našim pacientům ještě blíž. Ještě k těm odlehčovacím službám. Vy také nabízíte nějaké skupinové odlehčovací služby, tak o co se jedná? Už 7. rokem organizujeme jednou ročně, vždycky na přelomu července a srpna, skupinový odlehčovací pobyt. Pokaždé vybereme nějaké jiné bezbariérové zařízení a vydáme se přibližně s 10 pacienty právě do tohoto zařízení. Vytvoříme pro ně pestrý program a samozřejmě zajistíme i odborný zdravotnický personál. Takže v praxi to vypadá tak, že každý pacient má k dispozici jednu ARO sestru a jednoho asistenta, který o ně pečuje 24 hodin denně. Abyste si udělali tak trošku třeba představu, tak v loňském roce jsme se vydali do Janských Lázní. Na obchodní akademii. Na obchodní akademii Olgy Havlové, ano, která nám poskytla přístřeší. A s pacienty jsme se vydali na Sněžku. Pomocí lanovky jsme s nimi zdolali Sněžku. Takže to jsou opravdu zážitky, které se jen tak nezapomínají, jak pro nás jako realizační tým, tak pro pacienty, kteří vlastně v průběhu toho svého každodenního života se k těmto zážitkům mohou vrátit. A třeba v předminulém roce jsme byli v Brně a vydali jsme se například na návštěvu vinného sklípku. Takže opravdu ten program je velmi pestrý na těch odlehčovacích pobytech. Letos se chystáme do Prahy, opět máme asi 10 pacientů, kteří se s námi chtějí zúčastnit a v návaznosti na tento skupinový odlehčovací pobyt bychom chtěli organizovat i setkání pacientů na DUPV. To se jedná o pacienty, kteří si třeba z důvodu svého zdravotního stavu netroufnou na to být týden někde mimo domov, ale jsou ochotní přijet třeba na odpoledne, aby se s námi podružili, aby si vyslechli novinky ze světa domácí umělé plicní ventilace a vůbec nějakým způsobem s námi navázali ještě užší spojení. Super, děkuju, dámy. Čas se blíží ke konci. Je něco, na co jsem se nezeptala a co byste chtěli, aby tady dneska večer zaznělo? Tak v tomto roce pevně doufáme, že i tentokrát nás ministerstvo podpoří a že se nám podaří natočit další instruktážní videa. Tak to je takový projekt, který momentálně visí ve vzduchu a na konci března se dozvíme výsledky. Tak držím palce. Paní Ješková, vy něco? Já bych chtěla všem vzkázat, aby měli hodně energie, pečujícím osobám lásku a zdraví. To je, myslím, to nejdůležitější. Jinak ještě na závěr informace o vaší organizaci, kde najdou posluchači, diváci. Takže informace o naší organizaci mohou najít na našich webových stránkách www.dechzivota.cz a určitě i na našich sociálních sítích. A my vlastně teď navazujeme úzkou spolupráci s jedním z našich pacientů, Jirkou, který se bude o sociální sítě starat. Takže tímto bych ho taky chtěla pozdravit. Jirko, moc se těšíme na spolupráci. Dámy, moc krát vám děkuju, že jste přijali pozvání do našeho pořadu Neziskovky. Držím vám palce, ať se vám daří s organizací. Ať máte hodně sil, hodně peněz a hodně pozitivní energie. Moc děkujeme za pozvání. Taky děkuju. A milí posluchači, vy si opět nezapomeňte naladit pořad Neziskovky. Opět příští pondělí ve 20 hodin na vlnách Rádia Applaus. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.